Život je pestrobarevný a bylo by to hrozně nudný, kdyby pořád se ukazovaly jenom ty nejlepší čísla, jenom to nejlepší z nejlepšího, krém dola krém. A proto jsem zvolila do mojí osmičky i umělce, který si říká Lucky Seven. Já jsem se ho fakt zvolila vlastně z toho, že mě to pobavilo. Na to se nedá zapomenout, na někoho, kdo s takovou vervou dělá něco, co mu absolutně nejde. A ještě k tomu lidi, to bylo o lásce, on rapoval o lásce.